Telling Beats. První historický zápas v novodobé historii asfaltu se odehrál 18.10.2019 na lhotském asfaltu. Hrál se zápas Lhotsko versus Bratřov. Lhotsko tehdy vyhrálo 2-1. Na Lhotsko zastoupil David Chorus, Karel Braborec a Filip Činčík. Za Bratřov Jakub Eduard Slovák a Nathanael Marek Hůšť. Lhotsko vyhrálo díky 2 gólům Davida Choruse a Bratřov dal 1 gól, který dal Nathanael Marek Hůšť. Takto skončil první historický zápas na asfaltu. Další zápas odehrál 5. března 2020. Tehdy nastoupil za první tým Nathanael Marek Hůšť, Jakub Slovák a Karel Braborec a za druhý hrál Lukáš Žůrek a David Chorus. Tehdy v historickém zápase vyhrál tým Nathanaela Marka Hůště 3-2 proti týmu Davida Choruse. Góly na týmu na ty Hůště se postaral 2 góly Jakub Nathanael Hůšť a jedním dřevák roku 2020 Jakub Slovák. Za tým Davida Choruse to byl 2krát David Chorus. 9. června 2020 odehrál historický Distrack, který byl nazýván na YouTube Jakuba Eduarda Slováka, který se hrál zápas Karla Braborce a Jakuba Slováka proti Davidu Chorusovi, který vyhrál David Chorus 6-2. Góly byly tehdy opravdu fenomenální. Největší historický zápas, který asfalt kdy zažil. Vychází rok 2021. Podle mnohých legendární sezóna, kdy se na asfaltu objevili nejvíc z mnohých jmen. Bylo jich okolo 10. Vyjmenovat je všechny by bylo nemožné. Zároveň se jednalo o návrat legend, které tahali asfalt v minulých letech. Například pana Nathanaela Marka Hůště nebo příchod nových legend Jakuba Kroupolce. A největší historický zápas, který se zapsal do historie, byl zápas Jakuba Slováka a Karla Braborce, Pepy Vraníka proti Davidovi Chorusovi, a to by až bylo kdy Pepa Vraník a spol porazili Davida Choruse 15-13 v historickém zápase, který podle mnohých přepsal historii. Ale mezi mnohé historické okamžiky patří, jak si Štěpán na asfaltu zlomil ruku, nebo jak Jakub Slovák nedal gól z 10 cm. Což je do dnešního dne zapsáno v Guinnessově knize rekordů a díky tomuhle vyhrál dokonce ocenění dřevák roku pro sezónu 2021. Ale bezesporu mezi další věci patří to, že na asfaltu se zničila chajda, která mnohé dlouhé lety tahala asfalt dál a dál. Ale mezi mnohé smutné věci patří i to, že Filip Činčík přestoupil do FC Jamky Lhotsko, s kterou vyhrál Ligu mistrů, což je velice trapné. A to už bohužel. Nicméně na Lhotkách se stavilo nové hřiště, které Tobiáš rozsekal, pak nadále největší slávu zažil asfalt, tedy v roce 2021 v březnu až lomeno květen, kdy opravdu asfalt navštěvovali miliony lidí a bylo to nejfenomenálnější místo v celé historii. A bylo to legendární místo, které bylo fenomenální, bezesporu. A do dnešního dne stále je. V tomhle roce se postavil první historický lhotský trail, který měl svědomí Pepa Vraník s Adamem Štachem, který ještě ten den vyzkoušel, a málem se rozbili hůl. Bohužel. Víceméně na asfaltu skončily 4 míče, 3 z nich byly rozsekány nejmenovaným Jakubem a jeden byl vzít ze svého balu, kopali jsme si pouze s gumou.
Karel Braborec dostal ocenění zlaté rukavice za to, že chytl 128 zákroků. David Chorus měl 99 bodů ve zlatém míči. Nathanael Marek už dal 55 gólů, čímž vyhrál anketu Zlatá kopačka. A Jakub Slovák vyhrál ocenění dřevák roku díky tomu, že nedal gól ze 7 cm, ale takovou potom nikdy do prdele. Naopak s Figurou roku Adam Štach to vyhrál díky novému trailu a koloběžce. Dne 13. listopadu 2021 byl poslední asfalt, který se zúčastnil Jakub Eduard Slováka, Karel Braborec a David Chorus. A pár asfaltu je považován den 15. listopadu, kterým se označuje karanténa Filip Čenčíka, Davida Choruse a Karla Braborce, zničení kola Adama Štacha, rozbití Chajdy a zničení koloběžky Marty Farmera. Také nafejkované zlomeniny ruky Jakuba Slováka, která se vlastně nikdy nestala. Ale 15. listopadu 2021 prakticky zanikl asfalt. Za jeho největší slávy v roce 2021 v březnu / květnu se psala historie asfaltu, kde mnozí borci dotáhli asfalt k lize mistrů. Je to tak, borci, asfalt prostě umřel. Je to hrozná škoda.